tongue in the arc of conversation. I don't know why, I don't know why. I met you once and I've fallen for your notions. I don't know why, I don't know why. Máš nějaký nový sucháč tohle? No, to je 2.13 teďko nový. Od Lentena, jo? Tak, tak. Já toho kluka mám rád, tak udělám radost a nosím všechno od něj.